Vědělo to jen pár střípků, asi tak 40 nebo 50 z těch tisíců, milionů a miliard, co už celé věky leželi pod zemí, miliony a miliardy let. Dávno už zapomněli, že nad zemí je modrá obloha a na ní slunce dávno už zapomněli, čím byli předtím, než se z nich staly miliony a miliardy střepů a střípků. Vědělo to jenom 40 nebo 50 z nich. Ty si pamatovali, že kdysi před miliony lety byli všechny dohromady jedním, jediným obrovským zářícím bílým slonem. Moc dobře si na to pamatovali. A když zavřeli oči, vzpomněli si dokonce, ze kterého místa toho velikánského slona pocházejí. Ale všechny ostatní, ty miliony a miliardy bez čtyřiceti nebo padesáti, si mysleli, že je to naprostá hloupost, že to je jen taková pohádka, protože už tak dlouho byly střepy. Že zapomněli, jak to bylo. Zapomněli, že kdysi dávno, na počátku všeho, byl na světě velikánský bílý slon, který zářil nad celou země koulí. Našli se zápisy o tom, že to bylo dílo velikého mistra, vzácnější než zlato a drahé kameny, vzácnější než všechny poklady světa. Hledači slona se v mnohých spisech dočetli o jeho velkoleposti, dokonalosti a o jeho obrovských rozměrech. Ale nikde už nebylo ani zmínky o tom, kam se ten krásný slon poděl a kde ho mají hledat. Kolovali jenom zvěsti o tom, že se toto vzácné a dokonalé dílo Jednoho dne rozpadlo na tisíce, miliony a miliardy kousků. Proč se tak stalo, to už nikdo nevěděl. Možná, že bylo příliš velké, než aby uneslo svou vlastní hmotnost. Možná, že se rozpadlo, protože chtělo svou dokonalostí obdarovat všechny tvory světa. Pověst praví, že. Když chtěl kdo si ty malé, větší i největší střepy spočítat, došel k číslu milion a to byl teprve na začátku počítání, tak toho raději nechal a střepy zavál čas a tisícileté nánosy hlíny vytrvalo jen pár trpělivých hledačů, kteří věděli, že slona musí najít, aby světu dokázali, že existuje a také, aby učinili přítrž poznámkám všech posměváčků, co si stále ťukali na čelo a opakovali, že slon je hloupost a výmysl a že nic takového nikdy nebylo. Že kdyby tak velký slon existoval, nemohl by se ze světa ztratit a dávno by ho už byl někdo našel. Většina střepů, co žili pod zemí svůj temný život, si to myslela také. Ale kromě toho si říkali: Co kdyby? Takový slon by měl větší cenu než zlato a drahé kameny. Co kdyby? A hledali jako posedlé. Nic nenajdete. Varoval je žlutý střípek, jeden z těch čtyřiceti nebo padesáti, co si pamatovali, jak to bylo. Nic nenajdete, protože hledáte špatně. Nehledejte slona nikde kolem sebe. My, my sami jsme ten slon. A střepy, co hledali slona, se jen smály. A nejvíc ze všech se smál obrovský střep, který si o sobě myslel, že on je veliký sloup. Žádný střep nebo slon. To přece každý vidí na první pohled. Žádný sloup nejsi, vysvětloval mu žlutý střípek. Jsi nejspíš část velké sloní nohy. Taková opovážlivost, rozčilil se velký střep. Takové hlouposti už nechci slyšet, nejsem žádný kus nohy a urážet se nenechám. Neurážím tě, ohradil se žlutý střípek. Je přece mnohem lepší být částí převzácného slona, než-li být obyčejným sloupem, u kterého psíci zvedají nožičku. Střípky se smály, některé souhlasily, ale většina měla žlutý střípek za blázná. Takové nesmysly tvrdí, posmívali se. pak my jsme slon? Jestli vůbec nějaký slon byl, tak byl bílý a podívejte se na mě. Já například jsem hnědý, tady on je žlutý, Tady kolega je do červená, vy jste modrý a tam ti dva zase zelení. Tak jak bychom mohli být bílý slon? Jsme slon, jsme bílý slon. Vedl si žlutý střípek svou. Jsme slon, i když já jsem žlutý, vy hnědý, jiný do červená a další za modrý nebo zelený. Ležíme už moc dlouho v této zemi a věky nás pokryly nánosy nejrůznějších hornin, které nás zabarvily. Podívejte, stačí, když se trochu škrábnu a hned vytryskne bílá. Všichni jsme ve své podstatě bílí, všichni jsme ten velký bílý slon, kterého všichni už celé věky hledají. Jsi největší blázen, jakého jsem kdy viděl, řekl střep, co si myslel, že je sloup. A mnozí ostatní mu dávali za pravdu a pošklebovali se. Jiní zase nevěděli, co si o těch věcech mají myslet, protože jim to nešlo na rozum. Pak byli ještě někteří, co si sice mysleli, že na tom něco je, že by to mohlo být tak, jak žlutý říká, ale nepřiznali to nikomu, protože se báli, že by také byli zablázny a že by se jim ostatní smáli. Tak zbývalo jen pár těch, co žlutému střípku dávali za pravdu a nestyděli se za to, protože cítili, že to tak opravdu je. Už vím, zvolal růžový střípek, který ležel vedle velkého střepu, co si myslel, že je sloup. Už vím, vzpomněl jsem si, že jsem slon. Nech těch hloupostí, zavrčel střep sloup. To nejsou hlouposti, jsem slon a byl jsem kousek jeho nohy, stejně tak jako ty. Budeš už mlčet, nemůžu tyhle věci poslouchat, zakřičel střep a vrhl se na růžový střípek. Zachřupalo to a růžový střípek se pod váhou velkého střepu rozdrobil jako zrnko obilí mezi mlínskými kameny. Rozbil se na prášek, ale každé z těch tisíci malinkých zrníček prášku dále slabounkým hlasem volalo – jsem slon, jsem slon, pravdu neumlčíš. Ostatní střepy a střípky nestačili té hrubosti zabránit, ale volali na velký střep Fuj, hamba. Našli se však i takové střepy, co říkali dobře mu tak, růžový střípek si to zasloužil. A začali se s ostatními hádat a prát. Snad by bylo došlo i k válce střepů, kdyby se najednou neozval jakýsi podivný zvuk, takové škrábání, které sílilo. A sílilo, až náhle sluneční světlo oslnilo střepy a oni poprvé, po milionech a miliardách věků, spatřili slunce. Oslněny tím prudkým světlem, zavírali oči, mnuli si je, a když je opět otevřeli, spatřili nad sebou muže, který už léta na tomto místě odstraňoval nánosy věků. Když pod všemi vrstvami země objevil střepy, otevřel oči úžasem, padl na kolena a tiše zašeptal: Bože můj, našel jsem ho! Lehce se střípků dotýkal a stále tiše opakoval: Bože můj, bože můj! Pak přišli další muži, opatrně brali do rukou střípek po střípku, ukládali je do krabic a odváželi na jiné místo. Tam je zase z krabic vindavali, očišťovali a skládali jeden ke druhému tak, aby do sebe zapadali. Pomalu, pozorně, týdny, měsíce a roky sestavovali dílo. Jednoho dne, po dlouhých letech, přiložili poslední střípek a věky hledaný, zácný, zářivý slon byl opět na světě. V tu chvíli už všechny střepy a střípky věděli, že jsou slon. Poznal to i střep, který si myslel, že je sloup. Slon byl opět bílý, zářivý. Ale už ne tak dokonalý. Skázel mu totiž jediný kousek růžový střípek, který byl rozdrcen na prášek. Na místě růžového střípku měl slon v noze díru. A protože měl díru v noze, špatně se mu chodilo. A protože se mu špatně chodilo, kulhal. A protože kulhal, bolely ho nohy. A jak ho bolely nohy, bolela ho i záda. A jak ho bolela záda, bolelo ho celé tělo. Aby se uzdravil, bude muset najít každé zrníčko prášku z toho růžového střípku, který kdysi jeho noha rozdrtila. Bude hledat kousek po kousíčku a bude to trvat dlouho, předlouho. Než všechna zrníčka prachu najde, poskládá a chybějící místo zaplní. Pozdě si uvědomil velký střep, že růžovému střípku ublížil, a tím způsobil bolest sám sobě i celému slonu. Teď už to věděli všechny střepy, nejen těch 40 nebo 50, a víme to i my. Povídejte o tom každému, ať to vědí úplně všichni, ať nikdo nikomu a ničemu neubližuje. Protože kdo ví, co když je to s námi lidmi a přírodou nějak podobně? Co když jsme všichni a všechno dohromady také takový veliký, bílý slon?